Zdravíme všechny příznivce regionálního hattricku u 25. dílu. Tento díl bude poslední v aktuální sezóně a bude také poslední v tomhle formátu. V další sezóně se můžete těšit přímo na živé vysílání, jako bylo v minulém díle, kdy i pro nás to je lepší, ale i hlavně pro vás, že se do toho streamu můžete zapojit, napsat nějaký komentář a my na to můžeme hned vlastně zprvu reagovat, což je daleko, daleko lepší. A po tomto videu už budou vycházet pouze hodnocení jednotlivých soutěží. Pojďme se teda na to společně podívat, jak dopadlo poslední kolo všech amatérských soutěží. Můžeme začít třeba u MSFL. Tak můžeme začít u MSFL. Tady jsme si konkrétně žádné utkání nevybrali, protože tady už vlastně o nic nešlo. Bylo rozhodnuto i o postupujícím, i o sestupujících. Můžeme si jenom projít vlastně výsledky k tomu něco, no. které byly. Takže Hlučín vlastně, nebo Zlín B hrál v Hlučíně 1-1. Zakončil vlastně tak sezónu dobrým, si myslím, výsledkem u silného soupeře v Hlučíně. Oni už hráli hodně s předstihem, mám pocit, že hráli ve středu, středa nebo čtvrtek. Nebo ve no. Čtvrtek. A myslím si, že jako zasloužený bod, v prvním poločase Hlučín lepší, druhý poločas Zlín se nějakým způsobem Hlučínu vyrovnal. Mám pocit, že tam dali šanci vlastně širšímu kádru i z 19 hráčům, že spousta lidí už odjela na dovolenou, že tam nebyli nějací hráči. Myslím, že Kulíšek tam nebyl a další hráči, kteří už odjeli na dovolenou, takže dostali už možnost hráči ze širšího kádru, což je dobře, že si tu třetí ligu okusí, v zápase už vlastně nešlo absolutně o nic. Ano. Tak další utkání hrálo Zlínsko doma s Třincem, podlehlo vlastně Třinci 3-0. Těžko se tady ty zápasy už hodnotí, když už vlastně o nic nešlo, ale i tak jako si myslím, že se Zlínsko chtělo rozloučit jinak. Tak Třinec potvrdil tu jarní jízdu a potvrdil to, že pokud ten kádr drží, tak v příštím roce, jak už jsem říkal v minulém díle, bude bojovat o první místo. Pro Zlínsko vlastně, nebo za Zlínsko nenastoupil už Krakovčík, který má namířeno do Prostějova. Uvidíme, jestli se tam jako by prosadí, nebo se do Zlínska zase zpátky vrátí, ale i to byla určitě podle mě velká ztráta pro Zlínsko, protože to je klíčový vlastně stoper pro ně. A vidíme, co se Zlínskem teda, to si asi rozebereme v tom hodnocení. Určitě, musíme spíše, si něco nechat na hodnocení. Píše, jak to bude teda ve Zlínsku vypadat po sezóně. Potom další utkání Bohunice Slovácko B. Slovácko Bčko vlastně vyhrálo 2-0 v Bohunicích. Jo, myslím si, že jako zasloužené vítězství. Dostal tady šanci gólman Balciar. Mm-hmm. Vlastně. Tak hráči, kteří půjdou do přípravy s Ačkem, mám pocit, že začínají už dnes, nebo už video vyjde ve středu, ale začínají už v pondělí. Ti hráči, kteří tam jdou do přípravy, tak už dostali volno, ano. Aby si chvilku odpočinuli a mohli nabít trošku síl. No, nebyl tam Holásek ani útočník. Víc hráčů tam nebylo. Nebyl tam ani ještě ten srbský hráč, myslím Milanov, Branislav Milanov. Ano, ano. Jo? Ano. Takže Milanov, Holásek, Onuoha a Urban. Ano, ano. Tihle čtyři hráči ano. By měli jít do přípravy s ligovým máčkem. Jo, takže těžko se to... Kuričan dva góly, opět se rozstřílel, spíše dostával šanci Kratochvíla, teď hráli oba, protože těch vlastně hráčů neměli moc. Hrál dokonce, ano, i Mohamed Jaha, který nastupoval teď za dorostaneckou 19. To vlastně nebyl tady ještě Okoromi. Ano, Okoromi vlastně jde, Okoromi jde taky do přípravy. Jo. S tím, že Onua samozřejmě je zraněný. Takže hodně protočení, ale i přesto vlastně
To Bčko dokázalo zvítězit, takže z venkovní půdy určitě, určitě výborné, výborné. Ještě co mě překvapilo, že si nevytáhli Marcela Nováka. Upřímně do Ačka, protože když jsem se díval na to Bčko, tak hrál velmi solidně ve středu zálohy a myslím si, že to bude dobrá posila pro B tým ze Slovenska, ale možná mu chtějí dát ještě nějakou chvilku na adaptaci, protože furt je ve Slovácku jenom půl roku. Tak, další utkání, Znojmo Hodonín, Znojmo vyhrálo 2-1. Tady v tomto utkání vlastně se zranil Martin Holek. Kdy dal gól a potom se vlastně zranil po souboji a musel střídat a být následně odvezen do nemocnice. Už jsme mu samozřejmě přáli brzké uzdravení na Instagramu, takže pokud se Martine díváš, tak brzké uzdravení a zpátky zase na place, pokud možno. Byla to taková kaňka vlastně na tom že zrovna v tom posledním utkání, kde vlastně o nic už nešlo. Nešťastné, strašně nešťastné. Tak se stalo něco takového jako hrozného a snad bude Martin jako i brzy fit, aby mohl zase pomáhat Hodoninu na hřišti. Jo, jinak jako ta porážka asi už nic jako neřešila, dostali tady taky šanci jiní hráči, kteří podle mě nehrávají, vlastně gólman od Raska. Takže bude zřejmě asi nějaký dorostenecký brankář 2003. Takže prostě těžko se to tady ty zápasy hodnotí, když o nic fakt nejde. Jako tam je to jenom o tom to odehrát a už mít konec sezóny, vyhlížet tu dovolenou, ty dva, možná tři týdny volna, tam už prostě pak se to těžko hodnotí. Pojďme dál. Tak další zápas, Hranice porazili Uničov 4-2, tady si myslím, že taky bylo vidět to, že už o nic vlastně nejde. Přesně, tady to úplně vypovídá o tom, že v tom zápase o nic nešlo a že to ty týmy si prostě rozdali jenom tak. A Hranice mají stejně bodu jak Brod, pokud jsem se dobře díval na tabulku. Myslím si, že měli mít o jeden míň. 32 podle mě mají. 32, ale Brod má 33. Jo, oni vlastně remízovali. Jo, já jsem se díval na živou tabulku, když Brod prohrával. Vlastně jo, takže dobré zakončení pro Hranice, akorát sestupují. Akorát s tím, že sestupují a bude zajímavé sledovat, kdo tam v tom kádru zůstane, kdo odejde. Protože už tam jsou nabídky. Už tam nějaké odchody by měly být nějaké naplánované odchody už tam tak jsou. Takže Kuba Rollins, to už můžeme říct, to už podle mě jisté. Kuba Rollins odchází do Zlínska, velmi, velmi dobrý útočník. Vojta Pak a pak ještě jeden. Ještě Grigar. Ještě Grigar. Grigar. By měl taky zamířit do Zlínska všichni tady ti tři hráči, takže uvidíme, jestli tomu tak bude. No a poslední utkání, Uherský Brod, Frýdek Místek, 4-4, divoké utkání, kdy vlastně Frýdek Místek dal snad hned z první střely branku. Takže takový špatný úvod pro gólmana a vlastně Lebánka. V 9. minutě už to bylo 2-0, potom trenér Ondrušek se rozhodl vystřídat řešetku. Asi to bylo správné rozhodnutí, protože potom snížili na 2-1 Otavou. Potom zase prohrávali 3-1, to už jako s nimi vypadalo velmi špatně, ale ten gól do té šatny na to snížení si myslím, že byl velikým přínosem pro Brod, jo? Protože potom Brod ten výsledek otočil, vedl 4-3, ale nakonec za 10 minut, co oba dal střel vlastně druhou branku v utkání, tak to bylo 4-4 a tak už to i vlastně skončilo. Jo, tak zase, jde prostě vidět, že si to ti hráči šli rozdat na férovku. Myslím si, že nějaká taktika už v tom zápase nebyla, prostě se hrálo pro krásu diváků a pro konec, pro závěr té sezóny. Ale opět Votava branka, takže opět prokázal to, že je střelec a v příští sezóně v příští sezóně bude stejně stěžejním hráčem, jak v této. Tak je třeba možné, že o něho projeví i třeba zájem jiný klub. Třeba ještě kvalitativně lepší, buď třeba klub, co hraje první polovinu
třetí ligy nebo třeba dokonce nějaký druholigový klub. Je třeba možné, že Kroměříž si ho bude chtět udržet v kádru, protože vlastně oni budou hrát stejnou soutěž, takže jako já nevidím důvod, proč by Vltava nemohl hrát v Kroměříži. On je full hráč Kroměříže, že jo? Takže uvidíme, jak se ty kluby mezi sebou domluví. Informace jsme měli takové, jak už jsme říkali v minulém dílu, že by tam měl zůstat Brodě, ale uvidíme, co vedení Kroměříže. Ale za ty výkony by si určitě zasloužil nějakou nabídku do nějakého třeba ambicioznějšího klubu, než je Brod, klidně i zpátky do toho Kroměříže, který bude mít asi ambice se vrátit do druhé ligy. Jo, takže toto je k MSFL všechno. Více si to spíše už zhrneme tu sezónu v tom samotném. Čestart Brno a to vlastně, to už není, to se nás netýká. Samotném hodnocení té soutěže. Teď se můžeme podívat na divizi, kde už jsme si teda jedno utkání vybrali. A vybrali jsme si utkání Přerova se Slavičínem, kde sice už taky o nic nešlo, ale v Přerovu jsme tady moc prostoru nedali a teď, když vyhráli, tak se to nabíjí. Tak ve výsledku jim dáme teď prostor na nějakou dobu naposledy, protože bohužel sestupují a uvidíme, jak se poperou v krajském přeboru, jestli zase zpátky postoupí nebo se budou stabilizovat spíše v tom kraji. Tak můžeme se teda první podívat na branky, které padly. Tady vidíme první branku Přerova, kdy po pěkném centru. Tady výborné zakončení Patrika Javory. Přerov teda vedl 1-0. Druhou branku střelili po tady tamto breaku. Tady pěknou přihrávkou našel hráč Přerova Nezvala a ten dával na 2-0 a ve 47. minutě za Slavičín touhle krásnou střelou David Staněk snižoval na 2-1. Bohužel, ale už i přes ten nápor a tlak Slavičína se jim nepodařilo vstřelit nějakou další branku a to utkání srovnat nebo otočit na jejich stranu. Mm-hmm. Tak co říkáš teda, co bys tomu tu utkání ještě nějakým způsobem doplnil? Tak jak už řekl, opět v zápasu nic nešlo, vidíme sestavu Slavičína, říkal to i trenér Slončík, že tam odjeli snad z 8 nebo z 9 hráči plus, to bylo doplněné o 7 dorostenců. To se asi projevilo na tom konečném výkonu či výsledku. A bohužel pro Slavičín tu sezonu nezakončili vítězně, naopak prohráli na půdě posledního celku, ale myslím si, jak říkal trenér, prostě tu sezonu budou asi hodnotit kladně ve výsledku. S tím, jak už jsme to tady rozebírali, s tou sestavou, jakou mají, je to konečné 6. místo nebo 7., teď nevím, jak to tam dopadlo po tom závěrečném boji úspěchem a uvidíme, jak vlastně se Slavičín s tím bude prát do další sezóny. Jestli budou chtít nějakým způsobem šestí. Jestli budou chtít nějak posílit nebo ten kádr budou jenom stabilizovat. To si pak rozebereme asi v hodnocení. To je otázka. No, každopádně Slavičín v druhém poločase mohl vyhrát. Měl tam hodně šancí, bohužel prostě možná se prokázala i ta nějaká jako neskušenost těch mladých hráčů. Jo, je to pro ně škoda, na bod určitě by slušel Slavičínu z tohoto utkání bod, klidněji ta výhra, tak to bohužel prohráli, ale jak už ty jsi říkal, ono už je ve výsledku jedno, jestli ten tým skončí 6. nebo 7. Ostuda to vlastně nebyla, protože prostě tam měli prostě strašně moc hráčů, 7 hráčů z dorostu, takže bylo to jedině dobře, že tam tolik hráčů bylo, aspoň si ti hráči oskoušeli nějakým způsobem tu divizi a můžou třeba v příští sezóně někteří, kteří by skončili v tom dorostu, tak můžou zabojovat o nějaké místo v tom kádru. O to přesně. Ten závěr sezóny, pokud už o nic nejde, tak je o tom, aby se ty šance dali hráčům z toho širšího kádru, aby se vlastně ukázali do další sezóny, jestli na ten tým mají tu kvalitu, jestli si zaslouží místo v té sestavě nebo na té soupisce
A to je pak vlastně to nejdůležitější. A pro ty dorostence je to prostě jenom škola, ti se jenom učují takovýma divizníma zápasama, takže stálo je to 3 body, ale ve výsledku se nic, nebo nic to nevyřešilo. Tak nic to nevyřešilo. Tak další utkání. Holešov podlehl Kozlovicím 2-0 na domácí půdě. Zakončil teda tu sezónu porážkou. Kozlovice už si dělali naděje, že skončí ještě na tom druhém místě, ale nakonec jim to nepodařilo. Jo, Holešovu už vlastně taky o nic nešlo, ale chtěli se určitě rozloučit nějakým hezkým výsledkem proti silnému celku. Bohužel se to nepovedlo, ale do příští sezóny určitě mají zase na čem stavět. Určitě na těch jarních výborných výkonech, pokud ten kádr se udrží, když měly by tam být nějaké odchody, ale tak ono... To je všude. Ty odchody... V každém týmu prostě jsou odchody, to prostě ty hráče dlouhodobě je těžké udržet, jestli pokud mají nějakou kvalitu, dávají góly, tak se chtějí vytáhnout i lepší týmy, i třeba z vyšších soutěží, takže prostě to je fotbal. Jo. Fotbal přináší i odchody, ne pouze příchody nových hráčů. Jo. Tak, další utkání vlastně Strání. Porazilo Baťov, už jistý mistra postupující do třetí ligy. Díky tomuto výsledku se Baťov ještě třepal, vlastně v sobotu se ještě třepal a sledoval bedlivě všechny ostatní výsledky, ale nakonec i díky těm ostatním výsledkům ta záchrana. Spíš i díky jednomu výsledku. Díky jednomu Protože výsledku. Tam bylo vlastně 5 nebo 6 zápasů, které hráli pro Baťov, nebo které nechávali Baťov ve velké šanci se zachránit. A nakonec se splnil pouze ten jeden zápas z těch 6, mám pocit. Ano. Kdy Pelhřimov potřeboval vyhrát, mám pocit, že o 3 branky nakonec remizoval pouze. Remizoval 3-3, jo. A takže Baťov nakonec se tak zachránil definitivně. Nakonec se Baťov zachránil, ale byly to určitě pro ně nervy. Ale budou muset v příští sezóně, hlavní je tak co, tak budou muset posílit kádr minimálně, fakt 4 hráči do základní sestavy. Protože už jsou tam odchody a možná ty odchody budou ještě pokračovat, uvidíme. Každopádně musí jednoznačně to mužstvo posílit, aby příští rok... No. se neopakovalo to, co tam Ale první poločas nenasvědčoval vůbec tomu, že by to měl být takový debakl. Baťov zase, oni tady strašně nevidět ten jejich úzký kádr s tím, s čím tam oni dojeli. Bavil jsem se s jedním hráčem, říkal, že spousta lidí už je na dovolených, takže zase dostali šanci ti mladí hráči. A zase se prokázalo to, že Baťov ty první poločasy má velmi solidní, kdy ještě jim nedochází ty síly a tak. Jenomže ve druhém poločase prostě fyzicky odejdou a ať už to bylo v zápase, ty domácí zápasy, myslím, že s Rýmařovem a ještě jeden zápas s někým, tak prostě fyzicky odešli a nezvládli to. A tady se to projevilo. Jo, tak oni v první poločase měli velmi dobrou šanci, kterou kdyby dali, tak by to mohlo vypadat Kopecký, jinak. Myslím, že tam ano. Jako šanci. Ale o poločase prostě si Strání řeklo, že musí doma vyhrát před těma fanouškama poslední byl, zápas. Tam byl vítr v kabině, kdy předseda klubu Popelka prej udělal nějaký vítr v kabině, namotivoval, nahecoval ty hráče a Strání pak dalo hned v úvodu, myslím, druhého poločasu gól a potom už to vlastně bylo jednostranné utkání. Tak další utkání Kostele Znahané, Bzenec. 3-0, výhra Bzence, vlastně skončili teda tu sezónu na druhém místě. Obrovský úspěch. A obrovský úspěch určitě pro bzenecký fotbal. Bude zajímavé sledovat, jak teda příští sezóně to mužstvo bude poskládané, jestli tam teda budou ty odchody, nebo kdo tam vlastně zůstane, kdo tam přijde. Mm-hmm. A musíme zjistit dohodnocení nějaké nové žhavé informace, uvidíme, co se nám podaří, no, ke Bzenci načerpat, jako, ale samozřejmě druhé místo je historický úspěch, protože to je určitě nejlepší umístění, určitě. Co tam kdy bylo. Zaslouží si to za to, hlavně za to jaro. Hráli výborně, i na podzim hráli výborně, fakt jako to byl tým, na který jsem se rád jezdil dívat. Ten fotbal nebyla nějaká, když to nazvu v vozovkách křápanice, ale mělo to hlavu a patu a nevidět, že ten směr tam velice dobře nastolil trenér Becker a teď v něm velmi zkušený trenér Páník pokračuje
a vůbec to nešlo na Bzeneckých poznat, že oni by měnili trenéra. Hmm. Absolutně ne. Tak další utkání Šternberg z Kaštice 1-1. Z Kaštice se tady díky tady tomuto výsledku, díky té remíze zachránili. Už s předstihem nemuseli čekat na ostatní utkání, vlastně branku střelil Gojš. Hmm. A je to obrovská radost a určitě jim spadl, jak se to říká, obrovský kámen ze srdce, protože kdyby tam nebodovali, tak by se ještě třepali až do konce, ale stejně by to nakonec dopadlo a z Kaštice to, jak říkal trenér, oslovovali, jako by tu divizi vyhráli. Ale tak to fotbalu patří, takže pokud se zachráníš, tak je potřeba to náramně oslavit a do, co mám informace, tak do Skaštic by se měl vrátit Erik Oračko z Morkovic. No a měl by být ze Skaštic jeden odchod, velmi si myslím klíčového hráče. Zatím to ještě teda není, je to tak na 90%, zatím to ještě není, takže nebudu to tady říkat, až to bude fakt hotové, až se ty dva kluby a definitivně domluví. Až se všechny strany domluví, tak to můžeme říct, ale teď je to tak na 90%, ale je to velmi klíčový hráč z Kaštic. Tak a poslední utkání Vsetín, Rýmařov 3-0, Vsetín se teda rozloučil s tou sezónou vítězně, ale myslím si, že... Poslední tři zápasy, tři výhry, takže... Ale myslím si, že ta sezóna... Jestli představovali, že budou výš v té tabulce. Čtvrté místo je takové hořko-sladké. No přesně tak, to je to slovo, co bych taky použil, to tady hodně používám. Takže jako čtvrté místo pro Vsetín, to je takové na hraně úspěchu a neúspěchu, bych řekl. No, já si myslím, že chtěli být do třetího místa, to čtvrté místo. Je to o tři body za Kozlovicemi. No, myslím si, že tam nepočítali moc s tím Zencem před začátkem sezóny. No. Jo, Strání, možná i když Strání, od těch bych to taky vlastně nikdo nečekal, že tu divizi proletí tak suverénně na začátku sezóny. Jo, takže... To ne, no, ale pro Vsetín je to takové, si myslím, zklamání. Potom chtěli být do třetího místa, nepovedlo se to, ale zase ztráta na druhého jenom 5 bodů. Prostě můžou mrzet ty ztráty na domácím hřišti a hlavně ztráty ze soupeři, s kterými by to... Na dlouho se zranil Zbranek, to jim taky jako hodně chyběl jim hodně tady tento hráč a všechno se vším. No. Uvidíme v následující sezóně. Trenér Pazera by tam z největší pravděpodobností měl zůstat, co máme informaci, tak měl zamířit do Zlínska. Ano. Ale nakonec to nedopadlo. Ano, nakonec trenér Rojka by měl pokračovat. Pokud by nepokračoval, tak náhrada by měl být Pazdera. Jo, ale uvidíme. Vsetín si myslím, že v příští sezóně bude chtít asi útočit na ten mistrovský titul. V té MSFL určitě si myslím, protože... Já si myslím, že tam takové ambice rozhodně jsou. Kádr na to je. Myslím si, že ambice taky. A uvidíme, jestli teď v létě se jim podaří ještě nějaké klíčové hráče přivést, aby jim v cestě za tím prvním místem třeba i byli schopni pomoct. Ale bude to zajímavé sledovat, zase to bude velmi vyrovnané ta divize a přijdou tam nové manšafty, které taky nebudou chtít hrát jenom tak do počtu, takže uvidíme, jak to v divizi bude příští rok. Tak, to bude všechno k tomuto diviznímu utkání. Teď se můžeme podívat na krajský přebor, kde jsme teda vybrali utkání Osvětimany Hluk, které se hrálo už v pátek. Utkání skončilo teda 1-1. Můžeme se podívat na branky, které padly. Tak, tady první branka Hluku, kdy takto dlouhý nákop usměrnil do sítě Štefan Bartošek. A Hluk vedl teda 1-0, ale potom si myslím... Zdravíme Štefana. Ale potom si myslím teda, že Osvětimany nějakým způsobem měli nějaký úsek toho utkání, kdy Hluk přehrávali a vyvrcholilo to vlastně tady v tu branku na 1-1, kdy se krásně takto trefil z voleje Mira Tomaštík. A upravil vlastně tak na konečných 1-1.
Tak co ty teda říkáš na to utkání, bys to měl asi zhodnotit, byl přímo tak dění? Zápas, já bych řekl zápas dvou rozdílných poločasů, jednoznačně. Jo, prostě v prvním poločase byl lepším týmem, nebo byl lepší hostující tým z Luku, no, určitě si vypracovali více šancí, měli tam jako závary, kdy nás podržel brankář, nějaké nájezdy tam měl útočník, dohnal. A ve druhém poločase si myslím, že jsme zase dominovali my, nastřelili jsme tam tyčku Polákem, dvakrát jsme tam sami šli na bránu, břevno z přímého kopu. Takže těch šancí jsme měli hodně, řekl bych i na otočení toho utkání, ale nakonec, v konečném, jako, kdybych to měl zhodnotit, tak ta remíza je asi zasloužená. A řekl bych na to, že o nic nešlo v tom utkání, absolutně. Možná jenom o konečné postavení Osvětiman, protože kdyby jsme vyhráli, tak asi jsme skončili na pátém místě. Tak si myslím, že ta úroveň měla divizní kvality. Mm-hmm. Nebo byla divizní úrovně. Jako. Mm-hmm. Protože fakt celky hráli velice dobře. Hluk prvním poločase, jak už opakují Osvětimany ve druhém. A byly tam prostě kombinace akce fakt divizního, řekl bych, divizní úrovně. Mm-hmm. To je můj názor. Teda. Jo, tak to je dobře, že v posledním kole se odehrálo takové dobré utkání. Tak Osvětimany si myslím, že chtěli vrátit tu podzimní vysokou porážku Hluku nějakým aspoň způsobem a rozloučit se na domácí půdě nějakým dobrým výsledkem, bohužel. Jde ale vidět, že jako fakt jsme se zvedli na jaro, už jsme ani tolik branek neinkasovali, na jaro jsme doma ani neprohráli dokonce, inkasovali jsme tam pouze 3 góly doma. Což je velmi slušný počin oproti tomu podzimu, kdy ta obrana jako s prominutím byla prostě děravá. A nějak se na to zapracovalo, přišli tam nějací kluci a myslím si, že nakonec ta sezona, ať jsme skončili 8., ale je to tam strašně vyrovnané, se bude hodnotit pozitivně. No, tak nevím, já si myslím, že to je takové zklamání lehké pro Osvětimany 8. Jako ne, tam není tam velký bodový rozdíl, jo, mezi 8. až 5. místem, ale i tak si myslím, že je to velké, nebo ne velké, prostě je to zklamání nějakým způsobem. Tak si konečně, myslím, že to... dobře, ty bereš možná postavení v tabulce, ano, 8. místo je pro Osvětimany rozhodně zklamání, ale herní stránka na jaro zklamáním není oproti podzimu, takhle bych to zhrnul. Jo, bohužel... Teď jsme byli skoro v plné sestavě, chyběli tam možná 3 hráči, ale předchozích 4 nebo 5 utkání jsme hráli bohužel v 11 lidech a s tím se nedá vyhrávat. A mohli jsme se hrát výborné zápasy s Brumovem i vlastně ve Slušovicích, ale prostě nakonec jsme z toho vytěžili pouze bod a ty zápasy, teda ty body pak v konečném důsledku chybí. Samozřejmě chybí. Mm, jo, takže jasně. Je to tak, je to jenom o tom, aby se prostě posílilo a hlavně byl širší kádr a nejezdili jsme na ty zápasy v 11 lidech, protože to buď nechceš, nebo chceš, ale stejně jednou tě to doběhne. Jo, jo, jak říkáš. Tak to si asi rozebereme všechno v hodnocení té celé sezóny krajského přeboru. Teď se můžeme asi od přeboru posunout dál, můžeme se posunout na první A třídu, kde jsme si teda vybrali derby utkání Nivnice Dolní Němčí, kdy nakonec Dolní Němčí zvítězilo 2-1. A pěkná návštěva, 450 diváků se píše, což je velmi slušná návštěva. Byl tam plný dům, přišlo mně, že tam teda víc lidí bylo z Dolního Němčí, než z Nivnice. Tak ale ne, ty neznáš všechny, nebo že jo, spíš, z Nivničany. Spíš bylo slyšet víc fandy Dolního Němčí, tak to je druhá věc, než Nivnice. Ale ten zápas je na tobě, jak zhodnotit. Já jsem ho teda neviděl. Utkání takže... si myslím, že pro fanouška výborné. Hrálo se fakt nahoru dolů, absolutně bez nějakého... Přišlo mně, že třeba střed hřiště to vůbec nebylo. Fakt se hrálo nahoru dolů, pro fanouška fakt výborné utkání. A kdybych to měl zhodnotit, tak si myslím, že do té nějaké té 15, nebo jsme dali tu první branku, tak jsme byli lepší. Po té brance okolo té 25. minuty se to začalo přelévat na stranu spíš Dolního Němčí. Ten závěr poločasu patřil rozhodně jim, kdy oni prostě hlavně standardkami se dostávali do vápna dlouhými balóny.
se jednoduše dostávali do vápna, bylo to fakt jako, měli tam sérii snad 3-4 standardek v rozmezí 2 minut, které letěly do našeho vápna. Dali jí branku, ta byla ale asi myslím, že z offsideu, že to jako rozhodčí neuznali po právu. A v druhém poločase zase takových prvních 10 minut jsme tam měli dvě tutovky, když šel sám na branku Radim Straňák, bohužel chtěl obejít gólmana, ale nepodařilo se mu to a potom tam měl dobrou šanci David Bumbalík, kterému už jenom chybělo vystřelit, ale bohužel se mu to nepodařilo a od té chvíle si myslím, že Dolní Němčí nějakým způsobem, nechci říct, že nás jako přehrávalo, ale mělo víc té hry, dostávali se prostě fakt jednoduše dopředu a nakonec to vyústilo v to, že snížili, kdy vlastně to byla... Spíš vyrovnali. No vlastně, kdy vyrovnali, byla to střela na zadní tyčku, kterou gólman Kolaja vyrazil. Bohužel pro nás přímo ke končícímu Mikulcovi a ten to dokázal dostat do sítě a od té chvíle si myslím, že Dolněnčí šlo víc asi za tím vítězstvím, měli větší takový tlak a nakonec po centru vlastně Růžičky takovým jako pěknou hlavičkou Hibler z těžké pozice upravil na 2-1 a nakonec jsme tam ještě měli nějaké šance, měl tam šanci Radim Straňák, kdy míč prosvištěl jenom takhle kousek okolo tyčky, ale nakonec asi to Dolní Němčí bylo o tu branku lepší a vyhrálo. Jo. Asi by to, jako nechci říct, že by tomu slušelo, ale jako asi by byla dobrá remíza, ale fakt to Dolní Němčí, ten druhý poločas si myslím, že si to vítězství... Šli si zatím víc. Bohužel to musím říct, že si to taky zasloužil. Zhodnocení trenéru, prostě šli si zatím víc ve druhém poločase, asi zkrátka. My jsme prostě fyzicky odpadli, oni to prostě oživili, prostřídali to, dali tam nové bord, dali tam o poločase tam vystřídali jednoho hráče. To bylo pro ně určitě oživení a my bohužel prostě jsme to nezvládli 90 minut běhat na takovém pařáku, je prostě těžké nahoru dolů, takže bohužel jsme to nezvládli a nerozloučili jsme se s tou sezónou doma dobře. Dolní Němčí teda skončilo na třetím místě a odsunuli teda Nivnici na místo čtvrté a uvidíme, jak to bude s oběma týmy v další části sezóny. Jo, spekuluje se tam o spoustě odchodů, končí trenér Skopa v Dolní Němčí, měl by ho nahradit mladý 28-letý Kuchař, který trénuje mládeži Slovácka. Mě to teda osobně teda celkem překvapilo. Jsem na to strašně zvědavý, když tam bude trénovat třeba i starší hráče, a takže k sobě. Takže jsem na to zvědavý, jak se s tím Dolní Němčí popere. Měl by tam údajně přijít teda i golman zpátky se vrátit. Semanko, uvidíme, jak ty kádry se budou krystalizovat do nové sezóny. Mm-hmm. No a tím, že vlastně Kunovice skončili na druhém místě a z druhé TAčkové skupiny Kateřinice ten postup nepřijali do krajského přeboru. Že to oficiální, že to nepřijali, nebo ano, se rozhodují? Ano, je to, nebo měli, neměli by to přijmout, tím pádem by to mělo padnout na Kunovice, kde ale to... Říkal, že tak hráči jsou spíš proto, že by to nevzali, ale vedení je spíš proto, že by to vzalo. Ano. Tak prostě je to postup z druhého místa. Je to jako, jo, postoupíš, ale furt si říkáš, no ale asi jsem si to asi tolik nezasloužil, jako postoupit. Že chceš prostě postoupit z toho prvního místa. To stejné Osvětimany, jo. Taky jsme měli, myslím, že dvakrát nabídku do toho krajského přeboru. Ani jednou jsme to prostě z druhého místa nepřijali. A postoupili jsme, až jsme si to jednoznačně vybojovali suverénně a skončili jsme na prvním místě. Jo. Otázka je, záleží, jakým směrem oni směřují, jo? Jaké tam mají ambice, cíle. Jo? Kdyby postoupili do krajského přeboru, museli by jednoznačně dovést další hráče. Ta kvalita úrovně úplně někde jinde, to už jsem říkal i minule. Jo? Takže tam by to
museli by udělat určitě nějaký řez v té sestavě. Navíc odchází, co mám informace, Polák do Hroznové Lhoty. Což je klíčový hráč. Z největší pravděpodobností by tam měl skončit i Filip Bandinec, který by měl jít někam do Brna, do nějakého týmu brněnského. Takže tam ty odchody budou, uvidíme, koho tam oni teda nakonec dovedou. Mm-hmm. Jo, ale do toho krajského přeboru by minimálně tak 5 hráčů potřebovali koupit. No, tak jako širší kádr, minimálně 2-3 do základu a pak třeba na, pak nějaký na no, určitě 5 hráčů by tam kádr muselo přijít tím, i tím, že dva vlastně, co teď hrají ano, základ, no, odchází, jasná. Tak určitě 5 hráčů by tam muselo přijít, což je hodně hráčů, že 5. Takže otázka, co třeba i Obal, tomu bych třeba přál jít do Slovácka, protože myslím si, že tam by rostly ještě více ve Slovácku než v Konovicích. Uvidíme, jaké on má třeba ambice, nebo kam on to se svou kariérou míří. Nebo ale je to spíš takové, spíš tady bych chtěl říct, že je to takové fakt blbé, když ten mančaft nějaký skončí první a teď to nevezne. Že je to, že prostě bavili, je to takové, no, že fakt, že by to, jako že by se fakt mělo udát, že prostě kdo skončí první, tak to prostě musí vzít, protože hraje tu sezónu, vyhraje to a teď řekne, že nechce postupovat, a pak to musí, pak to nevezne někdo z druhého místa, ze třetího, pak to vezne mančaft ze čtvrtého místa, který na to nemá, ale chce si to prostě jenom vyzkoušet, ano. Trpí tím krajský přebor, celá to ano, soutěž. Ano, přesně. Takže tak. Prostě kdo skončí první, tak by to fakt jako měl vzít a nehledět na to, jestli jako jo, nebo ne, nebo zkusit toto. Si to, vidíme Hroznová Lhota, ta má prostě neskutečně nadupaný kádr, i nějaké peníze jsou tam, vyhráli to zcela zaslouženě a opět nepřijali to, chtějí zůstat první já, chtějí hrát ty derby, s Rohacem, s Norovama a tak dále. Jo, za mě je prostě lepší ten tým posunout, vyzkoušet si tu soutěž aspoň na rok a uvidí se, jak to dopadne. Vidíme Uherský Ostroh, teď se budeme o něm bavit hned. Jo, jo, prostě jo. Postoupili a ač prostě řeknu na rovinu, ten kádr aktuální na tu první A třídu úplně nemají, tak to prostě vzali, já je respektuju, jsou rád, že to vzali, prostě skončili první, měli nejvíce bodů, to znamená, že si to nejvíce zasloužili a jo, prostě a přijmuli to, tak to prostě má být. Ten tým by si to měl aspoň zkusit a i kdyby spadl hned, prostě tak aspoň vidí, že jo, tak nemá smysl se tady hnat vůbec do krajského přeboru, budeme si dát tady špicu první a jde o to, že se to vlastně zapíše i do té historie toho fotbalu, podle mě to Kateřinice nikdy nehráli. Hráli, jo? Hráli. Jo, hráli to dřív. Hráli nebo krajský přebor. Tak ale Hroznová Lhota mám pocit, že Hroznová nikdy nehrála ne, krajský přebor. Ale je to pak blbé, protože oni to odmítnou to další, a já nevím, jak to vlastně by bylo, kdyby to prostě nikdo nepřijal do toho krajského přeboru. To, já nevím, jak by to bylo, jestli by nakonec třeba ten jako nějaký sestupující, nevím, to by bylo zajímavé, kdyby prostě to nevzali ani Kunovice a teď už ty další týmy, že jo, by to asi nevzali, že jo, protože na to nemají, protože skončili až třeba čtvrtí, pátí, šestí, ti by to asi nevzali. A jak by to vlastně bylo, jakože jestli by, jak, jako, nevím, jak by se to řešilo. Nevím, jestli to někdo ví, tak nám to napište, protože toto je, to by mě fakt zajímalo, když oni to nepřijali a nepřijal by to nikdo další, tak jak vlastně, jak se postupuje dál, jako jestli ten dom měl padat, tak nakonec nespadne, protože tam, nebo tam bude míň manšaftu, nebo nevím. Ne, za mě by se prostě mělo prostě změnit ty regule a prostě pokud skončíš první, dal z té sezóně všechno, tak běž a postup do vyšší soutěže, ukáž se, co v tobě je. Ty jsi to nejvíc zasloužil, protože skončil z první. Protože si to vybojovali, prostě, jsou první a měli by tak. Prostě jít o tu soutěž výš. Jo, tím bych to asi uzavřel. Tak, a teď se můžeme podívat na tu první B třídu, kde jsme si teda vybrali utkání. Kde se konečně něco hrálo. Kde se hrálo o všechno, kde 5 týmů hrálo o postup do první H třídy a my jsme si teda vybrali utkání, které rozhodlo o tom, že Ostroh teda vyhrál první B třídu a jde do první H třídy a je to utkání s Ořechovem. Tak já jsem na to utkání chtěl podívat, protože mě to fakt zajímalo, jak k tomu Uherský Ostroh přistoupí. Jak už jsem minule zmiňoval, já jsem ten Ostroh nikdy v životě neviděl hrát, vůbec jsem nevěděl, co tam je za fotbalisty.
To utkání teda nakonec zvládli vítězně, mohli slavit postupu do první A třídy bez nějakých výmluv, prostě to přijmuli, takhle by to fakt mělo být. Co k tomu utkání více říci? Ostrog se prosadil na začátku utkání, mám pocit, že okolo, ano, v 6. minutě dával gol Dalibor Petráš, ale od té doby prostě Ořechov byli jednoznačně lepším týmem, byli více na míči, byli fotbalovější, více střel, ale bohužel. Já jsem viděl Ořechov v domácím zápase s Ostrovskou Novou Vsí i teď s Ostrohem. Oba zápasy byly herně lepší, měli více šancí, ale nedali gol. Oni vlastně z těch dvou zápasů nedali ani jednu branku. Měli tam tyčky, břevna, závary, golman výborné, zákroky, pěnčík. Bohužel, bez gólu se nedá vyhrát, hraje se na góly. Ty dva góly dal právě Ostroh. A řeknu to prostě tak, že zaslouženě vyhrál, protože dali dva góly. Bohužel, Ořechov, kdybych to měl přepočítat na nějaké tutové šance, tak Ořechov jich měl tak minimálně 7. Fakt tam měl obrovské šance. Ale prostě... Závary, všechno, ale prostě nebylo jim přáno. Samostatné úniky, fakt tam bylo spoustu šancí, ale nedali to. A prostě ta mizérie v té ofenzivní části, no v té části zakončovací je u Ořechova tristní. Tristní. A bez góla prostě nemůžeš vyhrát. No. Takže Ostroh tímto vítězstvím, pro mě teda překvapivým vítězstvím, dokázal teda postoupit do první A třídy a už tam má vlastně dva příchody z Balenovic, Ihor Kornielko a Adam Sedláček z Napajedla, ten už tam vlastně byl na podzim, ale teď Jaro byl zase v Napajedlích a Kornielko vlastně ten hrával teď poslední 2-3 roky v Malenovicích stabilně. Ještě tam chtějí jednu posilu a ještě jsou v kontaktu s nějakým gólmanem. No. Jo, takže ještě, uvidíme. Ještě k tomu utkání. Fakt okolo té 60. minuty Ořechov čím dál víc tu utahoval tu smyčku a říkám, to už Uherský Ostroh nemůže ustát takový tlak. Těch šancí přibývalo čím dál víc. Oni se do 60. nebo do 65. minuty nedostali za půlku ve druhém poločase. A nakonec prostě oni to přestáli, obrovské šance, a pak nějak kolem 80. minuty, ano, 83. minutě z dorážky po výborném zákroku Kuchaře, který vyrazil už míč směřující do brány, tak z dorážky se prosadil kanonýr Martin Zálešák a pak už bylo po zápase. Takže Ostroh postupuje? Ostroh po 22 letech postupuje do první A třídy a viděli jsme, že je Vítale i dechová skupina. Jo, tak to má být. Tak to má být. Objeli prej všechny hospody. Super, já to jenom kvituji a ve výsledku jim to fakt přeji, protože ta jarní jízda jejich byla neskutečná. Ač já bych to do nich teda v životě neřekl. To nikdo. Po podzimu skončili desátí. No, tak prostě... Jo, prostě ti favoriti na jaro, prostě se jim nedařilo vůbec. Ostroh toho využil. A prostě postoupil, no. Takže to bude zajímavé, jsem zvědavý, jak to ještě doplní ten kádr, protože budou muset ještě minimálně, jako ti dva hráči to stačit nebude, jako na první a třídu, aby hráli nějakým způsobem důstojně, jo. To jako věřím tomu, že když dojedou do Šumic, tak tam schytají jako příděl, jo, ale vůbec nezatracují, musí prostě ale posilnit to mužstvo. S tímto aktuálním kádrem a s těmi posilami to prostě nepůjde hrát, bude to málo a musí ještě někoho zkušeného, kdo už nějaké zkušenosti s tou třídou má, tak prostě dovést. Ale Ořechov... Ale ještě řeknu k tomu, ale i kdyby to nevyšlo a nakonec se stoupili, tak prostě vyhráli první B třídu, přijmuli to jak féroví chlapi, zahráli si první a zkusili si to. Je to obrovský úspěch pro ně. Je to obrovský úspěch. Jde o to, že si to prostě vyzkoušíš tu třídu a i kdyby se stoupili, tak prostě se stoupí, ale prostě, jo. Ale vyzkoušeli si to a určitě. Ti hráči někteří už si první A třídu třeba z největší pravděpodobnosti nikdy nezahrají. To určitě. Takže to by určitě. Byla škoda to nepřijmout. Jo, je to, jak říkáš, je to obrovský úspěch a je dobře, že to jako vzali, že prostě to nechtěli přenechat někomu jinému, prostě jak třeba ty Kateřinice, jo? Prostě jsou první, prostě zkusí si to, někoho dotáhnou nějaké posily, prostě a na konci sezóny se uvidí, jestli to bude stačit na záchranu,
Nebo to na tu záchranu stačit nebude. A třeba se jim ty posily budou lepší zhánět, jo? Furt se tak zhání určitě. Lepší posily do první A třídy než do první B třídy. To je další faktor, jo? Myslím si, že i ty peníze tam nejsou, že tam nějaké jsou, když tam hraje třeba Zálaša, který tam samozřejmě nebude hrát za, jak se říká, za pivo a za klobásu, jo? Takže uvidíme, jak se s tím Ostroh popere, ale přál bych jim, aby se zachránili. No a Ořechov, ten už má vlastně... dvě posily, nebo bude, by měl hlásit dvě posily. První je vlastně Pavlínek ze Starého Města a druhou by měl být gólman Junaštík z Nivnice. A jsou zvědavý na Ořechov teda, jak to v létě, jestli ten kádr se teda v létě ještě nějakým způsobem promění, protože dohnalo je to, že jich prostě bylo 12, jo, teď nehrál dlouhodobě Trlida. Bylo to na těch výkonech vidět, teď vlastně měli na lavičce jenom trenéra Kovalíka a náhradního gólmana. Takže vlastně dá se říct, že v úvozovkách nikoho, ano. Jo, do hry použitelného, na nějaké oživení, takže... Špatné. Takže špatné, vlastně ještě Durna je dlouhodobě teď zraněný. Kovalík nebyl mladý. Mladý Kovalík nebyl, takže minimálně ještě 2-3 hráči musí do Ořechova přijít, pokud chtějí hrát do postup, tak 2-3 hráči musí přijít. A spekuluje se o tom, že by Trlida měl dokonce skončit ze zdravotních důvodů, takže uvidíme, co je na tom pravdy, ale mně přijde, že s tím kapitánem to šlo, on byl, mám pocit, že kapitán, a s ním to šlo na podzim a potom z toho vypadl a ten tým se svézl a moc jim nedařilo. No potom prostě ztráceli utkání, které by nikdo nečekal a i to prostě rozhodlo o tom, že nakonec neskončili první a že ten postup není jejich, prostě prohráli si, prohospodařili si to sami. Obrovské podle mě zklamání jako v Ořechově, jo, protože byli první, dlouhodobě byli první a nakonec skončili až na pátém místě. No. Vrátí se ale zase na svoji půdu, už nebudou rád konečně Vazilu, i to mohlo trošku zapříčinit, že pendlovali, neměli své kabiny, jo, je to nepříjemné, hraješ prostě na cizím hřišti, myslím si, že jsou si toho vědomí té situace, že tam dovedou hráče, budou hrát doma a že zas budou v plné palbě v té první B. No právě proto je to škoda, že vlastně mají nové kabiny, bude se teď oslavovat výročí vlastně od založení klubu, takže ta první A třída by byla taková třešnička, jako na tom dortu, nové hřiště, nové kabiny, všechno, první A třída, výročí klubu a bohužel budou muset ještě... Minulý rok jim to sebralo Staré Město a tento rok jim to sebral Uherský Ostroh, takže budou si muset na ten jejich postup do té první, nebo na ten jejich návrat do té první A třídy minimálně ještě rok počkat. Tak s tím Starým Městem bych souhlasil minulý rok, že jim to sebrali, ale letos jim to sebrali vlastní nemohoucnost. Mají vlastní nemohoucnost. Jo, prostě bohužel tak to je. Jo, Starák byl minulý rok v suverénní, tam nebylo o čem, tam jim to fakt sebrali. Ale tady to byla vlastní nemohoucnost, protože jsme viděli, že ty týmy z popředí tabulky všechny váhají, jo, ztrácí body, takže oni si to prohráli prostě sami. Bohužel pro ně, no. Ale uvidíme teda Ostroh, jak se jim příští rok povede v první A3, jsou na ně velmi zvědaví. A my se můžeme teda přesunout na největší překvapení kola. Ještě nás teda čeká rozhovor. Jo, teda ještě nás čekal. Musím zmínit, je to kanonýr z Dounek, který v utkání proti Traplicím střelil hat-trick a my jsme ho tak pozvali do regionálního hat-tricku a připojí se k nám na dálku David Moravec. Tak vítáme v rozhovoru Davida Moravce. Davide, ahoj. Zdarec. Tak hnedka první otázka moje je, jak hodnotíš teda tu jarní část sezóny z Dounek? No, tak hodnotím ho asi celkově kladně, až na ty začáteční porážky, kdy jsme neměli úplně formu, nebo nepotkali jsme se, nebo měli jsme, ale s místem až těsíčko uplavalo, místem jsme zahráli hůř, jak třeba s tou Lhotou, to jsme prostě prospařili úplně ten zápas. A potom my jsme nějak naskočili zpátky na tu vlnu vítěznou z podzimu, kdy se nám dařilo. A zbytek sezóny jsme vlastně poslední 4 zápasy máme dokonce z nulou, pokud teda vím, jsme dostali góla a víceméně jsme všechny válcovali. Ten de facto ten první Ostroh, který teda zázračně vyhrál. Takže
Jako jo, pane Vlka spokojeno, druhé místo je skvělý. Teď na to možná navážu otázkou, který zápas nebo které utkání tě nejvíce mrzí, že jste nezvládli. No jako 100% nás asi nejvíc mrzí zápas se Zlechovem, kdy nám to vlastně uteklo ze stavu 3-1, kdy jsme vedli. Tam jsme dostali potom na 3-2 z Moniho góla z nějakých 35 metrů. Ale potom říkám, já jsem měl na kopačce ten zápas je tak 4 góly minimálně, navíc 90. jsem to měl taky na noze, hnedka po naší standardní situaci a oni z breaku nám dali na 3-3 a tam nám asi chybí ty 2 góly k tomu titulu, no. Tam jsem to trošku prodal. Tak měl jsi nějaké cíle nebo ambice v počtu gólů, kolik střelíš za tuto sezónu? To vůbec, to jsem si nedal žádné ambice nebo tak. Já jsem právě že vyhlášený palič, takže jsem byl rád za každý gól, co jsem dal, co se mi umožnilo. Když jsem netrefoval, jsem gólmany do hlav a do břich. Vždycky, když jsem viděl nějakého pevnějšího gólmana, tak jsem měl už nějaký ty dejavíčka, že zase napálím, ale tento rok mě to tam celkem napadalo a jsem za to rád, no, že jsem mohl pomoct aspoň nějak tomu týmu, k tomu druhému místu. Já se zeptám otázku, proč nebo z jakého důvodu jsi šel vlastně do Zdounek, když jsi vlastně nedávno hrál krajský přebor v Morkovicích, hrál jsi za Kvasice, tak co tě zlákalo právě do Zdounek? Prvodně to bylo hlavně zde na Karlíku, tady ho tady pořád zmiňujete. A když jsem tam vlastně došel na první přípravné zápasy a nějaké tréninky, tak mě zkušeně chytla i ta parta, co tam je. Jak říkám, my to hrajeme hlavně přes tu partu, která je tam výborná v těch Zdounkách. A je tam skvělý zázemí vlastně, nová velká tribuna, máme krásný šatny od prezidenta, udělaný nový, takže vlastně celkově to zázemí je vynikající. Jsi teda nejlepším střelcem té první B, tak jaké teda sice si říkáš si vyhlášený palič, ale jaké jsou třeba tvoje nějaké přednosti, díky kterým ty góly prostě dáváš? No, teď si tak říkám, jestli chci prozrazovat, jestli to nějací potom stopeři načtou. Ale hlavně ta rychlost a nějaký ten dobrý výběr místa v tom předu. A když máme šikovný středáky, který to hodně i odmakají a umí dávat průnikovky za obranu, plus samozřejmě zkušený stoper Klabal, který prostě se vždycky držel a uměl dát tu přesnou načasovanou nahrávku taky za ty obránce i za stopera. Proslýchá se teda, že byste měli přijmout první A třídu, tak se zeptám, jaké tam budete mít ambice v té první A třídě, jestli to bude spíše se zachránit nebo i nějaký klidný střed té tabulky, nebo dokonce třeba zabojovat do top 5. Jak to vlastně ty vidíš s ambicemi z Dounek? No, jelikož jsem si první A už zahrál jednou za Kvasice a bylo to jako celkem dost náročná soutěž. Někteří říkají, to je těžší než krajský přebor dokonce. Některé ty týmy a náročnost té soutěže. Tak bych to viděl snad jako nějaký ambice kolem středových jakože míst. Když se zadaří, tak i víš, uvidíme, co to dá. Ale na sestu určitě nemyslíme, chceme bojovat do nějaký klidný střed až vyšší příčky, určitě. Tak a máte už posily do první A třídy? Nějaký už by se našli, no. Mělo by dojít až 3 až 5 nových kluků. Takže uvidíme, no. Jsou vytipovaný, ale uvidíme, no. Za teda 100% dojdou. Dokud nevíme tréninku, tak tomu nevěřím. Tak slyšeli jsme, že by měla přijít silná osa trio vlastně ze Zborovic, takže to by mohlo být velmi dobré a solidní posílení pro váš tým a určitě za mě, pokud je to pravda, je to založeno na pravdě, tak to jsou určitě nadstandardní hráči. No, to určitě. Už to dokazovali teďka už po rozpadlém týmu z Budovic, když jim odešli důležití hráči a stejně pořád vlastně de facto zvládali dávat góly a přichystávat. Takže si myslím, že nám určitě pomůžou. To je první. A ještě jedna otázka, nějaké lanaření třeba kamaráda Karlíka do Zdounek neproběhlo? Proběhlo.
proběhlo. Bylo to takový vzájemný, hlavnaříme se takzvaně navzájem. Takže uvidíme, zda někdo z někoho hlavnaří, nebo zůstaneme každý na svým. Nebo někde jinde. Jasné. Dobře, no, tak my ti tímhle děkujeme. Jsi teda poslední, kdo se v této sezóně ukáže v rozhovoru. A ať se ti daří, ať už v dresu z Dounek či jiného týmu, kdyby přišla nějaká zajímavá nabídka. Tak se měj zatím, čau. Čau, díky moc. Tak děkujeme Davidovi, že si na nás udělal čas a my se můžeme teda přesunout na největší překvapení kola, kdy teda jsme se na tom neshodli. Neshodli jsme se na tom. Za mě největší překvapení kola je to, že Polešovice prohráli doma se Zlechovem 1-7. No, pro mě zase to překvapení je, že Buchlovice nezvládly utkání v Malenovicích a prohráli 3-2, kdy Buchlovice vlastně byli nejaro neporažení a prohráli až teď v Malenovicích, což ve výsledku by nic neřešilo, nevyhráli by nakonec první B třídu, protože Ostroh si to uhlídal, vyhrál, ale mě to teda překvapilo víc, ale klidně se můžeme vrátit k těm Polešovicím, co tě na ten překvapilo, protože Mně přetož... nehrál klíčový hráč a jak říkáme, první B Prostě... třída, tady se hraje na dva, tři zkušené klíčové hráče, ten nehrál a No. bez něho jsou poloviční, to řekl i trenér. Mně překvapilo i to, že jako zase ta sestava nebyla zase tak úplně tristní, jo? Byl tam Měšťánek, byl tam Blaha, byl tam Machala, byl tam Kaspřák dokonce i, byl tam Vaculík. Jo, ta sestava ne... Sice jako... Když vidím tu sestavu, tak prostě nemůže tato sestava dostat 7 gólů prostě se Zlechovem doma. Ať je to poslední kolo, ale prostě tady se ukázalo. Je neskutečné, že opět Dominik Deutsch, ročník 2007, nastoupil v 59. minutě a on stihl hat-trick. Dal hat-trick, no. To ho musíme jako fakt pochválit, ten má výbornou budoucnost. Ale potvrdilo se u Polešovic to, že no crla, no party. Jo, je to tak, říkáme to celou sezónu, že bez něho by Polešovice určitě v popředí tabulky nehráli, To naopak, vůbec. hráli by jednoznačně, nechci říct o záchranu, ale ve spodní části té tabulky a bez něho prostě on to řídí, on je ten motor, on je ten hecíř a Jednoznačně nejlepší a nejklíčovější hráč Polešovic, jo? Zkušenosti, prostě byl ve Stráni, byl v Luku, byl v Rakousku, prostě byl snad i v Břeclavi, nebo kde to byl, myslím. To ani nevím. Ale prostě zkušenosti obrovské, jo? Takže na první A třídu extrémně nadstandardní hráč, hlavně B. běhá. První B třídu. První B třídu, už je vidím, víš, ale ne první B třídu, hlavně je zkušený, ale běhá prostě, on oběhá prostě celé hřiště, což se většinou tady těch klíčových hráčů moc nevidí, že by běhali prostě, Má ale klíčové finální je výborný, přihrávky, je jo. výborný, v krajském přeboru by se nestratil, prostě chyběli moc, ale i tak si nemyslím, že ten rozdíl je tak veliký mezi Zlechovem a To ne. Polešovicemi, aby Polešovice doma schytali takový debakl. Je to, sice je to poslední zápas, ale je to ostuda. Jo, doma před fanoušky takto ukončit tu sezónu takovým debaklem. Derby. Jo, v derby je to ostuda. Ať třeba měli nějakou ukončenou s B týmem v pátek nebo něco takového, tak prostě i přesto se to nemůže stát. Jo, je to fakt debakl, je to fakt ostuda. A určitě to rychle hodili za hlavu, to utkání, Jo, ale je tak. to prostě za mě je to, nebo pro mě je to největší překvapení. Vidíš, tady jsme se bavili vlastně v hodnocení první B třídy po podzimu, kdo vlastně postoupí, kdo nepostoupí. Váhali jsme, říkali jsme Ořechov, Polešovice, Topolna a nakonec nebyli všichni vedle. Jo, absolutně jsme byli všichni vedle. Všichni ty týmy, které jsme doufali, nebo ne doufali, ale předpovídali, že Nejvíce vyhrají, věřili. nejvíce věřili z Dounky a tak dále, nakonec Uherský Ostroh, Černý kuň soutěže a vyhrál tu soutěž a zaslouženě postoupil, nahrál nejvíce bodů, tak to prostě Jo. tím bych to asi uzavřel. Budeme rádi, když samozřejmě budete sledovat i všechny hodnocení, protože to nám dá opravdu velkou práci, budeme se tam snažit domluvit i nějaké hráče do rozhovoru, zkusíme třeba i nějakého třeba trenéra, aby to bylo nějakým způsobem výživné a od další sezóny
těchto dílech se s vámi budeme těšit naživo, v živém vysílání na YouTube a bude to daleko, daleko lepší, jak pro nás, jak už jsem říkal, tak i pro vás. Klidně to můžeš zakončit. Tak sledujte nás na Instagramu, budeme rádi za každého nového sledujícího. Přidejte tady komentář tomuto dílu. Hlavně odběr na YouTube. Dejte nám odběr. Potěší vás, to nezabije, nám to pomůže a potěší, takže. Jo, takže to klasicky, to, co vždycky říkáme a teď už vlastně v posledním díle tady tohoto formátu sportu zdára. Fotbalu zvlášť.